Já sám sobě jsem se nejvíc ublížil. Ta rodina, no. Bývalej. No, protože jsem stál od táty, protože jsem byla skoro znásilněná. Můj otec. To nechci říkat. Jsi bývalá, kurva jedna. Kdo ti nejvíce ublížil a jak? Fíha. Kdo mi nejvíc ublížil? No. Jo, už vím. Jeden klučina. Asi mi bývali. Jedna holka prostě, no. Tak určitě to byla nějaká baba. Jednou to byl prostě kluk. Jsi bývala, kurva jedna. Asi jeden kluk. Bývalý přítel. Můj první vztah. Ty vole, asi ta bývala, no. Asi můj bývalý přítel. No můj ex. Asi můj bývalý partner. První přítelkyně, nebo přítelkyně, teda jsem měl první sex. Bývalý. Asi bývalý. No, bývalý partner. Možná můžu říct, že jsme se hodně ublížili s tím bývalým přítelem navzájem. No, tak to byl ten ex přítel, že začal fetovat, to mě hodně zklamalo. Ale asi to jako byla ex. Nejvíc mi asi ublížil ten můj první přítel, no, ten, co mě osočil z té nevěry. Josefína, přestaň. Tak asi řeknu bývalá přítelkyně, ale tam to nebylo tak hrozné. Pro mě bylo asi nejvíc jako to ublížení, ten poslední vztah, o kterém jsem mluvila, no, a když to nebylo nic vlastně extra hroznýho. Žil tak asi nějaký kluk. Buď ta bývalá, anebo táta. Můj otec. Prostě se brácho odstěhoval pryč. Ta rodina, no. Asi můj táta, když se mamka s tátou rozcházeli a on mi říkal, že to, že odchází, neznamená, že se přestanem vídat. Člen rodiny a tak bych nerozpoznávala to dál. To asi ten brácha. Rodiče, psychicky. Mamka. Asi táta. Za poslední dobu to byla teta. Asi moje máma. Asi můj brácha momentálně. Máma. Tak můžu říct třeba můj táta. Asi jeden kluk, jak se ke mně choval, no. Pár kamarádů, co jsem si myslel, že jsou kamarádi, pak jsem zjistil, že nejsou. Tenkrát to byla moje nejlepší kamarádka. Zrada od nějakého kamaráda nebo kamarádky. To byly asi jako blízký přátel, když mi vždycky nějak vrazili pro sekundu dozad. Jeden spolužák ze základky. Jedna týpka. Nebo ve skautu. Tam byly jaký občas toxický lidi a to se fakt jako občas nepovedlo. Já sám sobě jsem si nejvíc ublížil. Mě asi nikdo nějak neublížil, nedovolila jsem to nikomu, aby mi někdo ublížil. Tohle já si za všechno jako můžu sám. Já jsem si vždycky jako všechno jako povsral, nebo jsem si jako něco vydobil, takže asi spíš já, no. To nechci říkat. Asi já sám sobě. Asi nikdo. Nejvíc jsem si ublížil asi já sám a moje nějaké očekávání, ať už to byly nějaký, nebo nějaká ta love story, nebo to, že fakt něco očekáváte a pak to tak není. Vždycky člověk, když si udělá tu pohádku v té vlastní hlavě a pak je zklamaný z toho, že to tak není, takže určitě já sám. A jak? No tak manipulačně, podvodem a tak různě. Prostě se choval jak on, no, ale asi jak debil. S tím, že jsem byl kokot. Postral jsem si úplně krásné cesty, kterýma jsem mohl jít. Kdy prostě říkal, jak mě má hrozně rád, že prostě jako fakt se mnou chce být a že prostě jako by mě má rád, ale že nechce vážný vztah. Že si prožil něco, že nechce teďka vážný vztah a já jsem se prostě do něho zakoukala víc, než bych mohla. Tím, že mi lhal. Jako, ona mi ublížila, jako podvedla mě, jako no, to je hrozné, no celkem. Mě jako fakt nechal se do něj zamilovat a pak mě poslal k šípku. Tím, že mi dal konec, když jsem to nečekala. S tím, že prostě něco se stalo, jako já jsem nikdy nechtěl taky životně nic jiného, než mít rodinu. Já vždycky jsem toužil opravdu potom přijít z práce a prostě žena, děti, jo. Na tím, že mě podváděl. A nebo když mi lhal a tak, no, se prostě lhaní. Tak ta mě ublížila, že mi zlomila srdce. Že jsem byl do ní zamilovaný a ona prostě mě zlomila, tak toho rozprášila. Když mě podvedla, mě poslala do píči. Fyzicky, psychicky. I fyzicky, psychicky. Psychicky? Něco špatného. Tím, jak se pak ke mně choval ke konci vztahu. Tím přístupem. Vlastně jako rodiče, že ho se rozvedli a házeli ty svoje prostě debky na mě. Jo, máma byla frustrovaná z toho, že jí táta podved, tak jsem to schytal já. Byla tam taková ta degradace mě, že jo. My jsme se přestali bavit kvůli té jeho přítelkyni, tak jsme si řekli jako dost hnusných věcí. Jsme se porvali a pak ve finále jako teď se 3 roky nebavíme už, takže to je tak jako, neberu takový ty žabomyší války jako s nejlepší kamarádkou, že jsme se přestali bavit a tak, ale jako to s tím brákou mě mrzí jako nejvíc, no. Která když zjistila, že jsem jako byla vegan, tak začala jet do toho, že by se to mý mámě nelíbilo. Všema možnýma způsobama, jak jim mohl. Odjel. Jenom prostě odjel z mého života. Jako dobrá furt mi říká, že jsem něčeho nedosáhla.
že jsem nic nedokázala a tak, takže snažím se, ale furt nejsem moc dobrá. Protože se odstřih od naší rodiny úplně a že s přítelkyní a úplně nás odsekli a řekl, že jsem k ničemu a že to nikam v životě nedotáhnu, takže. Tím, že mě nebere takovou, jaká jsem. Vlastně ho neznám, protože se narodila a on nás jakoby hned opustil, takže mamka na mě byla sama, takže asi on. A vlastně šikana na základní škole. Se mi vlastně smál, že jakože nesouměrný prsa, že jo, a to jakoby já jsem měla hrozný problém se přijmout sama sebe a hroznou dobu jsem měla problém se dívat do zrcadla na sebe. No třeba tím, že jsem některé věci třeba v rámci těch vztahů nechal dojít tak daleko, že nakonec jsem prostě to zpětně schytal já sám za to, jak jsem se choval. Šikana nebo se takovýho, no, ale to už je dávno docela, takže prostě už jsem se přenesla, naštěstí. Ale takovým tím jako vyčleněním, jakože prostě veliký tlak, veliké jasná cedule, prostě fuck off, prostě nepatříš k nám, prostě protože tohle a protože tohle a protože tohle prostě. A ona na mě vytáhla v 6. třídě, že ji šikanuju, že na mě zavolá policajty a tak. Nějaký pomluvy, ale jinak. Ona na mě vylítla kvůli jedné věci. Ona je docela cholerická a to mě tenkrát hrozně zamrzelo, že fakt v ten moment jsem si řekla, aha, tak asi už ti nebudu tolik věřit, no. A to tenkrát mi asi nejvíc zavolalo.